ready? Já jsem se aspoň prostě na to nevykám. Co dole? Hele, koukejte, jede ta parní lokomotiva. Jo, a tam by se měli být, ne? Co jsme měli být, ne? Pojďme. Chytí se. Dobrý.
No ale to je údolíčko, co? Jo, ale ty to je. To je bomba. Přední i zadní kameru tu. Už tenhle ten není. No. Come
Jako ukřižovali. Ježíš Kristus. Kam jde tohle? Jo, jo, jo. Jo, to je kaple. To je kaple. Tak tam nahoru pomalu, no. To je zavřený. Ano. Kouknem. Tyjo, to je hustý. Jo, indiáni, hele. Hej, tady je taky opravdický a chcíplej. Netopír. Kaký je tady fakt opravdický. Fuj. Je to možná, že spí. Ne. Hej. Ne. To je vysvětlo. Jo. Fuj, já nechci to mám. Máma má. Máma by byla nadšená, viď? Z netopíru. Thank you.
týden. Já protáhnem. To je nádhera. No, tak já jsem to ještě neviděl tady. No tak chvilku vydrž. Týnecká kamenina. Nuda. Ježiš. No, těšíte se na hračky? Bo víš, že se těší na hračky. A to jsou čínský, to jsou čínský. Mít doma jenom aspoň jednu tu vázu, tyjo, tak to musí mít dobrou hodnotu. Tak jdeme. No. No jo, to je... No? Kuk! Jdu na hračky. Aha. Chytni se zábradlíčka a zvesela dolů. Tyjo, to je hustý. Čínský hračky. Ale tati koupí koupící dra. Taky měl draky, no. Tady mají všude ty draky a taky tyhle ty. Aspoň se taky zkulturní ty děcka.
I trochu kultury, trochu kultury. Svícen 4000. To je bratru zadarmo, to nekup, jo. No, ale to mi vstup zakázám, jo. Stojí na květinač, 3500. Stojánek na kytičky za 3. Místa na ovoce za 3000. Oživlý hrad. Hezký nádražíčko mají tady. Jak mi pod nohy. Tak jdeme, než nám parní vláček odjede. Co děláš vláček? No musí teď přepojet dopředu, tam přihodí vyhybku a bude couvat. My musíme teda koupit. Já myslím, že on už odjíždí. Ne. Hasiči jsou zpátky. Ještě přivezli asi vodu. Tino, stoj. Podíváme tady, ty čekej, hned jsem zpátky.
zatmění slunce. Ale tak jdem už stejně. To bude... To bude být akorát. Kdyby tam nebudili děti. Zavírej. Musíme obrat. To vezme přes vagony. Jo, jsou. To máme až poslední vagon, tyjo, zrovna. Vlez do pětky a projdem to. Teď musíme to zavrát. Ležíš. Fotíš, kde jsi první? No. Je větračka tady, co jsi? Záchody, ne? Záchody musíme znovu vykladovat. Záchody, jo. Umyvadlo, paráda, ty, paráda, no. Prvorepublikový záchod. Čistý. Myslím, že to v klidu je vysrat. Jedem. Siga varit jedem. Samej skuter. Jo, tak jsme se nakonec dočkali, ty.
sázava, ten se nám sázava. No, tak to musí být na téhle straně, ale. Ahoj! Baby, pojď se kouknout. Tady vidět celý vlak, teďka jak jdem za tačce. Dobrý, ne? To mě zvedá, kolik to má maximálně rychlost. Tak, no, ono to pojede jako asi, to víš, do kopce to je horší, že to... Ale ono taky asi, když se to rozjede, tyjo, tak... Další spoter. Kurva, hrabeš tam, to je hrzný. Ahoj! S tím ale ne, že vypadneš z okna, jo, prosím tě, opatrně. Ahoj! Jo, jsem paráda. Mám radost. Ano, prvorepubliková záchranná brzda. Netahat. Tyjo. Ale teď jde, dělej. Pojď, pojď, pojď. To je peckavý. To je bombice. Točit. Teď bude vidět z druhé strany. Ahoj! No to jo, tyjo, tady celý pitel nazbírat, že? Kristýno, opatrně, nenaklánět se mu. Kristýno, opatrně, já jdu radši. Ahoj!
Bomba, co? Dává ve školce. Ale tamhle je dálnice. Myslím si, no. Tamhle je to už je dálnice. Je jednička.
nejdelší parkoviště v Evropě. Thank you.
to je hukot, ty. Tak víš, jak je hluk. Tak dobrý, jak bych moc nízko mají. Měli štěstí, jo. Měli štěstí. To kdyby byla já, to bych fakt jako zdala. Tak tady můžeme být. Jej, oni jsou i na tom autě hasičským, to se tam sedí nahoře. No, oni z toho točili vodu. No, tak to jsme, ale oni jsou tam furt. Kdo? Senohrady. Oj!
tam je ta trati, jak vede do kopce, že jo. Někam doleva. Jedem, drž se. No ten nedostáš, tak je pomal. On jedem. Tak schválně. Poprvé se. Ty seš nepomal. Oh my god. Oh my god. Oh my gosh. A kam ho teďka vpustí? Už to dávaj dolů. Vidíte, oni to dávají dolů, ten koň.